Vážení přátelé, rád bych vám za kampaň Arniky Praha město pro život popřál co nejlepší vstup do nového roku a hodně sil. V našem týmu už samozřejmě máme nějaké plány na rok 2024 a připravujeme další, ale také se ohlížíme za tím předchozím. No a věříme, že toho máme za sebou opět docela dost. Upozornili jsme třeba na kontroverzní kauzu sjezdovky na Soutoku a pomáhali místním ve více než 10 dalších kauz. Poskytli jsme více než 100 poradenských konzultací, bojovali jsme za návrat účasti veřejnosti do rozhodování o výstavbě, jednali jsme s politiky, pořádali přednášky, procházky, workshopy, semináře a tak dále. Prostě to, co v Praze děláme už roky. Stojíme na vaší straně, na straně obyvatel a usilujeme o udržitelnost a dostupnost města. Po celou tu dobu tahle naše aktivita stojí také na podpoře našich dárců a podporovatelů. Bez nich a bez vás by to možné nebylo. Rád bych vás touto cestou požádal, abyste zvážili finanční podporu Arniky. I pár stovek měsíčně pomůže zachovat naše aktivity v rozsahu, na který jste zvyklí. Děkuju vám a držme si palce.